Máme pro vás další kolo z sedmikolového Grand Slamu italské kuchyně a tentokrát konečně něco sladkého, tiramisu. Prostitutky to dělali svým klientům, aby se jim dobře pracovalo. Ještě. Po výborné práci. Bude kalorická bomba. Zero kalorická, můj tiramisu. Dolu na oro. Dolu na oro. Piano. Stop! Všechny z Itálie. Vím the start, the history of tiramisu? Ne. Nevím? Nevím. The story of tiramisu is come from Treviso. Treviso is italské město north of Italy. And the story is the prostitute used to damn it to a clientele for výborně práce. Výborně pracuje. Prostitutky to dělali svým klientům, aby se jim dobře pracovalo. Dobře pracovala, no, protože je afrodiziak. It's a cislo, jedno italský desert. Takže ga tiramisu, everybody, no. Všichni víš, kde je Itálie. Všichni víš z Itálie. To je history of Treviso di tiramisu. Oni měli hodně tiramisu. Ten bude hodně tiramisu. Já ne tiramisu nepotřebuji. Co potřebuje teď? Bílé tady a žlutý tady. A kolik vajíček? Čtyři. Čtyři vajíce. Všechny. Krásná barva té vajíce. Mm. Ještě. Cukr. Cukr dáme do vajíček. Všechny. A to je kolik? 125 gram. Je krásná, protože voní. Vanilka. Z vanilka. A tam to nedáváme. Tam nedáváme. Míchan. Vajíce. Číslo 6. Smetana. 200 gram, 200 ml. Smetana potrebuje studena. Celo, eh? Bude kalorická bomba. Ne, můj, zero kalorická, můj tiramisu. Nulla. No? Mícháme jenom smetanu. Mícháme jenom smetanu. Ba ne hodně, protože potrebuje studena. Ale mě. Tak trošku našlo. Trošku, ano, ano. Já nevím česky, jak ba, bude hodně tak, a potom mix maslo, pracuje maslo, ne? Všechno nový. Dobré? Ještě. Juris dobrý, kaky, můj ne. Oh, mám dobré? No je dobré. Můj ne, proč? Já počkám na tebe. Tak, dobrý. OK, jedně naslehána smetana. Krásna. Next, prišti mascarpone. Mascarpone is pulled kilo. Two. Best calorie, muy tiramisu, eh? Best calorie. Mm-hmm. Zero, nulla calorie. Ta dietni, Nesca. Healthy for you. Jedno minuto a ready. Now, on the smetana mascarpone, potrebuje vajice. Dolu na hol. Yes. Vai. In, out. Su, giù. Dolu na nahoro. Sei su e giù. Siu? No, siu. Su. Su a giù. Ah, brava, hai visto? Italiana lei. Tiramisù a ricle dessert. Fantastic, simple, ricle. E dobri. To je jeden z nejrychlejších vůbec na světě. Co? Já nerozumíš, co říká. Tiramisu je jeden z nejrychlejších na světě obecně, desertů. Co obecně? It's the one of the fastest desserts in the world. Brava, ano. To je málo, eh? To je číslo 2, così. Start pomale and then číslo 5. Nice. Prvně pomalé, potom rychle. Ano. Stop, brava. Jo, stačí na 5, 4, 3, 2, 1,
finito. No, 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 cosa fai? Dolo una ora. Dolo una ora. Sono lo smonti e poi ci smontiamo. Approach? Approach, potom, io bring. E io ne si ne vino in ceschi. Hair in. Air. Air. Zduk. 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 Zduk in. Dale. Dolo una ora. Bravo, vedi? Do, krasna, Dolo una ora. Jemna. Jemna, yeah. Next. This step. It's caffè, marsala, liquore. Ok? Now we're in prazo caffè. Co teď? Pracuje caffè. Pode tiramisù. Ja? Ano, ano. Dobře. Nameleme. Nameleme. Brava. Scusa, when is fresh. Yeah. Fresh, eh? Grande, eh? Very nice chest. And it's smelling so good. Casino, tak. Very good. Ještě ze mě bude baristka potom. První šéf and then barista. Kolik potřebujeme kafena? A potřebuje 150 ml kafe a 50 ml marsala liqueur. Molto italské. Italiano 100%, 100%. A v Itálii je nejlepší kafe. Of course. Normálně, ne? Czech, no Italia number one. Až na to auto. Auto, moto, number one. Maserati, Ferrari, Lamborghini, Ducati, Aprilia, Benelli. A Fiat, a Alfa Romeo? Ne dobri. Ne dobri. No, da. Caffè, marsala, savoiardi biscuit. Biscotte. And, no. E one for you. Andiamo col marsala, eh? Pulco, piano piano, stop, stop! E una seconda dip in the caffè e then benco. Andiamo c'è una seconda. Jeden, benco. Jeden, benco. Benco l'idea. Potrebbe essere malo crunchy, jak sei crunchy? Krupave. Krupave, bravissima, krupave. Then, take a slow, the pulco e... First in like that. Bravissimo. Cucchiaio. Zice. Zice, bravissima, zice. Now, jeden. Jeden. In the middle. Then, rolling it. One, due crate. Jeden mali. Uno, a due. Potom esci jeden piscotto. Ok, deep, one second again. A due. Esce porco, ta, così, dentro. Esce due crate, tu tagli due volte, uno e due. Now, cacao. Cacao. Il cacao è number one. Cacao fu tiramisù, protegge, ma demo slatki, ezze tiramisù, e demo toma amaro al caffè, cacao. Vai, hai visto che brava? Shake it. Shake it, baby. Ta, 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 ta. Ah, esce, esce, esce. Oh, no, too much. No, va bene, dai, giochi, dai. Ta now, potrebbe mezzabali. Zabalet. Ah, denice, denizca, denizca. Ma è quello. Jeden den, va den is fantastic. So, il prezzo è fantastic. Tirami su, is stop e senti italiano. Grazie, jako šéf. Děkuju. Thank you very much, děkuju moc. Děkuju moc a to bylo naše další kolo. Dolce Quito.